Takže česák jak tosák. Takže ahoj, já jsem Trapik, vítám vás u dalšího dílu a bude to Tutko, jak chodit po Praze a jdeme na to. Ahoj, ahoj! Máš je tady čusák, kaktusák lidi, že tady kaktusák. Ahoj! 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 Tady policie! Ahoj! Dobrý večer! Dobrý večer, čus, taxi! Ahoj! Co v té vodě bylo? Máme ještě řece na rozloučenou. Ahoj!